se nenašla politická strana nebo politická vůle, aby těm lidem dala právo referenda, to znamená za 23 let vlastně žádná politická garnitura, žádná politická moc nedala těm lidem, kterým věříte, tu moc, aby mohli rozhodovat v referendu, to je jedna věc. Potom vlastně ústavě je dokonce napsáno, že občané mají právo podílet se na správě veřejných věcí přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Všichni víme, že zákon volební, toto právo je v rozporu, ten volební zákon je v rozporu s ústavou České republiky, kde vlastně jsou to pouze politické strany a kandidáti politických stran, který můžou být voleni. To znamená, na jednu stranu říkáte, že věříte lidem, na druhou stranu vlastně se jako politici chováte tak, že těm lidem jste za 23 let nedali možnost se podívat na řízení a hlídání vás, politiků. Děkuju. To též modrým, když diplomaticky s podaným. Za prvé já tady nemluvím za politiky, mluvím za sebe. Nicméně pojďme se na to, co jste říkal, podívat. Já osobně, nevím, jestli jsem použil slovo věřit, já jsem říkal, že mám rád lidi. Jo. Ale možná, že jsem řekl, že to slovo věřím, ale já neříkám přece, že lidi věří a mají rádi všichni politici. To jsem nikdy neřekl, já jsem mluvil za sebe. A nemůžu mluvit za všechny politiky, můžu mluvit za sebe. Jo. Určitě. V dialogu, jak říkal Sokrates, pravda se vidí v dialogu. A souhlasím, že tady máme zastupitelskou demokracii, teda, ale tím, že vlastně občanům není umožněno vstoupit do té zastupitelské demokracie, tak vlastně je to de facto podvodná zastupitelská demokracie. Leskově na to zkusím zareagovat. Máme tady špatný zákon 22/2004 o místním referendu. Chybí velký referendum samozřejmě. Nicméně zákon o místním referendu máme špatný, omezený, nedokonalý, málo účinný, ale některé věci pomocí tohoto zákona lze řešit. Problém, který je a se kterým se setkáváte, se kterým jsem se setkal i já, že nikdo podle toho zákona 2004 neřeší nebo minimálně. Já sám jsem se při své praxi potřeboval párkrát přijít do lidí a nebyla šance to udělat. Nicméně jako bez pochyby. Co se týká těch voleb, já na tohle neumím zareagovat, protože ten volební zákon do té míry dobře neznám, ale mám pocit, že úplně 100% tak to asi nebude. Na vsi, kde bydlím, nevládnou žádné politické strany. Kandidovali tam buď samostatní lidi, nebo iniciativy. Jo? Takže tam nevládnou, tam není zastupitelstvo nikdo z politických stran, tam jsou všechno nezávislí. Všechno jsou nezávislí. Jo? Neříkám, že je to nějakým způsobem jiným, ale pokud vím, tak nezávislí jsou i na celostátní úrovni. Ale samozřejmě, že ten volební zákon v tuhle chvíli velmi pravděpodobně nějakým způsobem nahrává stranám. Jo. Přiznám se, jsem ho neskoumal. Nicméně na komunální úrovni to tak není. Tam to skutečně není. Jako u nás na vsi vládla nějaká paní starostka, která tam byla za topku ještě něco jiného. Teď tam vládne sdružení, jedno, druhý, třetí a asi tři zastupitele, který kandidovali jako samostatní osoby. Takže z tohohle hlediska bych řekl, že to. Nicméně ten pocit, že je nízký přístup lidí, občanů k těm demokratickým nástrojům, chápu, rozumím mu, akorát si nejsem zcela jistý, jestli opravdu vyplývá absolutně 100% jenom z legislativní nedostatečnosti, jo, jestli je daný tím, co říkáte, že prostě sedí nahoře někdo u koryt a blokuje všem ostatním, aby se dostali do těchže pozic, nebo jestli je tohle nezájem. Jo, to já nevím prostě. Můžeme se smát, můžeme o tom mít diskuzi, ale já to nevím. Nejsem si tím tak jistý jako. Pro obyčejného člověka je nemyslitelný sehnat 50 000 hlasů. Politické strany, které mají všechny dohromady
120 tisíc členů by mohli postavit pouze dva kandidáty, už teď je tam aspoň 20 hezec. To znamená vlastně ten přístup těch lidí je omezen počty tak, že vlastně si ty politické strany zhora postaví své vlastní kandidáty. Tvrdí lidé, že je to přímá volba prezidenta, že si budeme moct rozhodnout, přitom jsou to vlastně političní kandidáti stejně. A ty, co nejsou, tak za 20 korun sbírají podpisy lidí, aby se tak stalo. Takže to je... Ještě bych tě zemku doplnil, že v podstatě stačí 1000 podpisů, jak si říkal včera, na svých politické strany a některá politická strana dokonce má i možnosti přednostní a toho v podstatě vylepšené možnosti mám na mysli samozřejmě nově vzniklou stranu Lidem, která je ve vládě dokonce. A ona je oproti kandidátovi 50 tisíc podpisů a ona, jo, čili to jsou vlastně takový nesprávné a místním referendu, já jsem odnázal osobně celou Vilevnici, získal jsem podpisy, tak dále je zneužívaná podpisová listina k tomu, když radnice to referendum nechce a dovolím si tvrdit, že ten zákon o místním referendum je málo vykonaný, protože je manipulativní ze strany toho zákonodárce. Další je 12. Dobrý den. Nejde to. Ještě 6 lidí. Přede mnou? Dobrý den, jmenuji se Josef Tomet, přijel jsem z Hradce Králové. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste dal nám přednost před vaším osobním časem a vaší rodinou. A chtěl bych se vás zeptat na něco. A ještě bych se chtěl vám poděkovat a říct, že souhlasím s vámi. Můžeme? Ještě chvilku, tak už to funguje. Chtěl bych vám říct, že souhlasím s vaším názorem, že ochrana zastupitelů v jejich volebním období si myslím, že by asi byla dobrá věc. Věřím stejně jako vy v evoluci a myslím, že souhlasím i s tím, že věříte v dobro v lidech, tak jak jste říkal. A z toho vychází má další otázka. Chtěl bych se zeptat, k čemu a jakým způsobem byste chtěl lidi vychovávat? A jak máme budovat o struktuře? Děkuji. To je, kdybyste se domluvili, ale nedomluvili. K angažovanosti jedním slovem. Jo, když to řeknu jedním slovem k angažovanosti, aby se zajímali o to, co se děje. Aby to řešili. Jo. Aby prostě jsme neměli 20% volební účasti nebo 30%, aby tam ty lidi chodili. No, aby prostě k těm volbám prostě šli, aby to řešili. Aby když se řeší na obci územní plán a je vyvěšený veřejně a můžou ty lidi tam přijít, tak aby tu zasedačku naplnili. Aby ty lidi, kteří tam jsou na té obci a vládnou tam nebo nevládnou, nebo tam dělají zlodějiny, tak aby věděli, že ty lidi se o to zajímají. A aby pokud tam náhodou je někdo, a stávají se takový náhody, stávají, prostě nejsou všichni šmahem parkanti, každý zubař prostě vám nedělá schválně bolest, jo? To tak je. Tak aby ty lidi, kteří tam náhodou jsou, uvízli tam a chtějí něco změnit a dělat to dobře, tak aby věděli, že mají podporu. Pokud náhodou jsou, tak to dneska vědět úplně moc nemusí. Takže bezkratce tohleto. Takže chápete třeba i kolegu Karla, který je naštvaný, možná to chápete to, co vám říkal jako útok na vás a byl jste trochu zaskočen, ale je ne. To člověk angažovaný, který se zajímá o to a chce nějakou změnu. Já jsem to vůbec nechápal jako útok na mě. Já jenom jsem se snažila a zaplať pánbu, já jsem moc rád, že ten první příspěvek byl takový, protože jsme si vyjasnili pozice. Já jsem se snažil jenom vysvětlit jednu jedinou věc. Já tady nejsem za nějakou politickou stranu, vyslaný nějakou politickou stranou. Nejsem členem vládní strany.
jsem tady za sebe, přijel jsem sem sám, protože mě právě proto, že mě zajímalo, zda a jak existují lidi, kteří chtějí v té společnosti něco změnit, protože já jsem na ně moc nenarážil a moc na ně nenarážím. Narážím na nadávání, ano, každý nadává na poměry, málo kdo chce reálně a racionálně něco změnit. Takže jo, já jsem schopen absorbovat výtky do systému, protože jsem jeho součástí, bylo by divný, kdybych nebyl schopný absorbovat. Zároveň ale tvrdím, že se sám snažím dělat maximum toho, co můžu, možná, že ne maximum, ale v rámci těch možností to, co můžu. To znamená, že odmítám jakoby osobní výtky. Výtky k systému, ty můžu absorbovat a přijmout, že ten systém je v tuhle chvíli špatný. Jo? Ale popírám, že bych já v rámci toho prostě činil méně nebo hůř než mohu. No, to je to, to znamená, ano, máte pravdu, já to samozřejmě beru a jsem si způsobem rád, že ten příspěvek první byl takový, jaký byl. A tahle ta vaše otázka, prostě ty lidi musí chodit k těm volbám, ty lidi se musí zajímat o to, co se děje, jo, protože když to tak nebude, tak výsledek bude, zase si pomůžu tím, co je u nás na vsi, tam se ty lidi moc nezajímají. No, a z vůle po změně vzniklo to, že místo nějaký skupiny, která tam byla, kterou vedla paní starostko, která dělala učení na šachtě a snažila se tu vesnici prostě vést nějakým způsobem všem stejně a rovnat ty věci, tak najednou tam vládne nějaká skupinka šesti podnikatelů, která má kolem sebe vlastně nějakých dalších lidí. A teď ty ostatní hrozně koukají, co se to děje. Že najednou neplatí obecní vyhlášky, které třeba v neděli zakazovali, že za motorovou bylo, aby nebyl bordel. Že najednou neplatí noční klid a prostě se ta plasta vystavila si kulturna za obecní peníze a podobně. No a nedělá to žádná politická strana, dělá to nějaká ruská zajímavá skupina. Jako jo. A teď najednou ty lidi, kteří nebyli dost angažovaní, tak hrozně koukají. No, já když jsem prohrál volby v Mariánkách, tak se hrozně divili všichni, že se přestali stavět byty, že se přestalo prostě něco dělat, že se přestali okravovat věci. Říkám, už na mě jste, nevolili jste mě. Že my jsme mysleli, že tam automaticky budete, jak jsme tam ani nešli volit. No, OK, tak jo. No, angažovanost. Zní to hrozně blbě to slovo, ale je to prostě důležité. Jen taková moje poznámka, jestli ta malá angažovanost občanů nesouvisí s tím, že nemají možnost rozhodovat, mají malé možnosti rozhodovat a pokud nerozhodují, nemají ani odpovědnost. Čili to je takový začarovaný kruh, pokud občan nemá odpovědnost za něco a nemůže o něčem rozhodovat, tak ztrácí zájem o veřejný dění. Já to vidím, já taky pracuju 12 let jako zastupitel a já to vidím na účasti u nás v zastupitelství, že ta účast je neustále menší, že jsme tam mnohdy ty sami. Já bych předal slovo panu Derlovi. Takže vám se nemusím představovat, ale tady zástupci z Evropské unie, našeho státu, naší vlasti, a upozorňuji, že ta naše vlast patří občanům a ne politickým stranám, jen tak pro začátek. Jsem ze 4. odboje a ten náš odboj vznikl jako taková iniciativa, která si dala do programu, že budeme bojovat za všechny, kteří se nemohou anebo se bojí bránit politické moci. A založili jsme na toto hnutí a v tomto hnutí, když jsme si dali tento program, tak jelikož jsme právního vzdělání, jsme i filozofové a máme zkušenosti z práce jak z policie, tak z vyšetřování a z dalších oblastí, jenom ne ze soudu, tak jsme na Václavském náměstí, když tam byla 17. třetí den ta demonstrace, tak jsme navrhli občanům České republiky, že bychom znali jedno řešení. Protože politická současná moc nedodržuje ústavu České republiky tak, jak je normálně přijata, i když má některé chyby. Nedodržujete ani tuto ústavu s těmi úkoly, co tam jsou. A začal bych teda odpovědí na to vaše poslední. Ano, víte, proč to v tom obci nebo tam vzniklo tak? Protože už tady ten kolega přede mnou řekl, vy jste nám totiž v tom volebním zákonu, v tom
tady tom našem pořádku ústavním nedali lidem žádný nástroj, kterým my jsme to mohli volit až za 4 roky. To znamená, teďka přichází doba, kdy občan o to chce mluvit, protože jste ho dostali do této krize a nemáte z ní jiné východisko než škrtat. Ale to škrtání na základě toho, že byste zanedbali to, že jste nekontrolovali ty, anebo nevykonávali jste tu naši moc a vládu nad těmi, aby nás neokrádali, to je vaše. Vy jste totiž neměli kontrolu, vy jste ji opomenuli. A to znamená, že do této situace jste nás přivedli vy a občanovi jste nenechali ani jeden nástroj. Ani to referendum, tady vám bylo řečeno, za 23 jste nebyli schopni dát, aby se mohl občan vyjádřit k věcem veřejným. A tak je to, jsou chyby i v ústavě. Ve volebním zákonu, tak o tom nebudeme ani hovořit, protože tady se iniciativy shodly, že budeme chtít příště volit podle přímé demokracie, a to je spoda. Nepotřebujeme k tomu, abyste nám dávali nějaké kandidáty, abyste nám dali seznam kandidátů a ještě nám k tomu udělali katalog cen, že do obecního úřadu nám bude stát 300 tisíc, do toho úřadu bude nás 1 000 000, takhle jste nám to vypočítali, a na prezidenta, že si budeme muset zaplatit 30 až 50 milionů za to, že ho budeme podporovat. A pak se ještě zahlasí, stáhnete za každý hlas 90 korun, nebo kolik to tam je. Ne, my prostě jsme řekli, že ať žijou politické strany, ale za příspěvky svých členů a přesunou se mezi zájmové skupiny, jako jsou zahrádkáři, protože my ctíme ústavu a víme, že právo shromažďování, právo projevu a slova vám nemůžeme ubírat, ale musíte fungovat tam jako ty zahrádkáři, protože ty mají ty samé práva jako vy. Je to zájmová skupina. A my občané potom, až tam mezi váma budou takový odborníci a tak budou mít takový morální kredit, tak my si vás potom zvolíme v těch obcích a v těch městech do těch zastupitelstv. Ale to nám nejdřív musíte ukázat, že ten morální a odborný kredit máte. Zatím jste nám ukázali za 23 let to, co tady je, a proto 4. odboj vás zažaloval za zločiny vlastní zrady a korupce s cizí mocí a i v Evropské unii. Tady mám originály a jelikož jste Evropské unie, tak pan Barroso a generální ředitel pro lidská práva s náma prosím komunikuje. Je to pravost těch obálek. Tady mám originály, které dostali. A tady jsou další podacity, kde jsme to a oni s námi komunikují. Představte si, že Barroso to předal generálnímu ředitelci pro lidská práva a už dvakrát jsme ho dopisovali, protože náš nejvyšší státní zástupce nás zklamal s tím, co nám odpověděl. A začali si to tady přehazovat tu vlastní zradu jako horký brambor, až to skončilo na obvodním státním zastupitelství pro pravu 1. Vždyť je to směšný, to je to nejtěžší zločin v této společnosti. A on nám, nejvyšší státní zástupce, řekne, že to bude vyřizovat ten nejméně zkušený státní zástupce. Vždyť vy si věcnou, prostě skutkovou podstatu, ta je jasná. Vlastní zrada našeho prezidenta je v tom, že rozdělil náš národ a připustil privatizaci, velkou privatizací, obrat celý národ o bohatství, které je v zemi, na zemi a ve vesmíru. To je bohatství národa. Ne těch skupin, jako je Bakala, Komárek, Koláček, Must, ČES, PPFK, GMT, Penta, to je náš majetek. A co bylo ukradeno, to bude vráceno, to jsou vaše slova. A my občané chceme, aby se s námi jednalo podle ústavy a aby se dodržovala ústava. A my si to, co nám patří, doopravdy vememe, protože tady v demokracii vždycky musí vyhrát většina. A ne tak, jak jste vyslovoval v 11 lidech. Ano, ta menšina, ten jeden člověk, může mít pravdu. Ale pokud mi chcete říct, že národ se má
říct menšinovi tím názorem, to nemáte pravdu, protože když 10 milionů nebude souhlasit s tím, co chcete vy v té menšině v půl milionu nahoře, tak jste prostě prohráli. Vemte to jako fakt a tomu se říká demokracie. Většina má pravdu. Je toho hodně a já myslím, že by to mělo probíhat formou diskuze. Všechno najdete na stránkách i ty originály. Je to www.4odboj.hy.cz. Všechno vystavujeme národu. Vidíte, že i tento přenos dáváme těm, kdo o to mají zájem. Všechny věci od 28.1. od Olešovské výzvy a všechny demonstrace najdete tam, protože vy nám vkládáte do úst slova, které jste nikdy řekli, děláte z nás fašisty nebo nějakým... Už by to možná stačilo. Co se tohohle týká, vidíte, že se dostáváme, nejenom protože je to přenášeno a někde zaznamenáno, vidíte, že se dostáváme zase do situace, kdy ani v tomhletom úzkým a malým kroužku nejsme schopni ochotni se vzájemně poslouchat. Já jsem jasně řekl, že jsem tady za sebe a pan kolega se mě celou dobu obrací, jako bych byl ten démon, který tady představuje vládu. Nejsem, nepředstavuju, nejsem členem ODS, nejsem členem vlády, dávu nikdy nebudu členem vlády. ČSSD vládne v tuhle chvíli. Politická strana. A vládnete. Vládnete tady od roku 1920. No já ne. Od roku 1920. Říkám znova, já ne. No, můžu být odpovědný, jak jste správně řekl, za tu dobu, po kterou jsem v nějakých funkcích. A za to velmi rád zodpovědnost vždy ponesu. Můžeme to zkoumat. Ale za ty funkce, které vykonává. Jo? Nikoliv za to, co dělá nebo vykonává někdo jiný. Ale vy jste byl starostou a lidi vám, vy jste jim krátil ten důl. A oni mají právo se vás zeptat, proč v té moci, kterou jste vykonal za nás, jste nekontroloval ty, aby se k této situaci dorušlo. Ten dluh vznikl ve volebním, jenom v ten konkrétní případ, ten můžeme snad zodpovědět, jestli chcete. Chcete? Ten dluh vznikl ve volebních obdobích, které byly přede mnou. Jo? Ten dluh vznikl od roku 89 do roku 98. Já jsem se místo starostu stál v roce 98 a dostal jsem hospodaření města do ruky s tím dluhem, takže jsem ho musel řešit. Nevygeneroval jsem ho, ani jsem ho nemohl nějak kontrolovat v té době předtím, protože nebyla ČSSD ve vládě v tom místě. Ale vládě se politické strany jedno, jestli tady... Nemůžete pro Boha říct přece, že politické strany absolutně můžou v tuhle za úplně všechno, prostě jenom svou existencí. To se dostáváte, pane kolego, jako kdybyste chtěl, to se dostáváte už hodně daleko, to se dostáváte pomalu do rasismu a do neznášenosti v nějaké skupině obyvatel. To si myslím, že jsme moc daleko. Ne, já musím reagovat, nezlobte se, jenom to chodíte. Takže já bych reagoval, ale já nechci nikoho. Vás oznámili, aby to řešili za nás, policie, státní zastupitelství a soudy. My jsme to dělali podle zákona. To je pro Boha v pořádku. My vás nikoho, a z toho pytle, jak jste řekli, komunisti mi řekli, když jste nás byli do jednoho pytle, tak z toho pytle vás bude ta policie a ty státní zástupci vytáhovat a říkat, ty jsi udělal to, ty jsi neudělal nic, ale to není práce občanů, my vás platíme na to, státní zástupce v policii, aby z toho pytle vás vytáhli a řekli každému, nedělejte z nás, že vám dáváme kolektivní vinu. My dáváme konkrétním osobám. Jasně, a to je dobře. To naše oznámení rozšiřujeme seznám osob. To je zcela v pořádku. Vy jste mě nepřipustil k té odpovědi dále. Já bych s váma docela krásně souhlasil, že privatizace byl nevím, jestli vlastně zrada, ale rozhodně velký zločin, zcela jednoznačně. Já nejsem právník, takže vy asi jako právník víte, že to na atributy vlastně zrady splňuje. Já to nevím, ale velký zločin zcela určitě. Nevím, jestli byl zločin rozdělení státu, ale pokládá to za obrovskou chybu, při nejmenším za grandiozní odpor, chybu, jako, jo. Ale zločin je právnická kategorie, vy ho použít můžete, já ne. Jo, se vám říká, že tohle si se nehádám. Jo, pane, já jenom, my jsme se tady nedohovali, pane Herojko, že z hlediska ústavy, že byla porušena ústava, jo, a tím je to totiž. Okay. Co se týká kandidátů katolíce,
peníze za hlasy jsou špatně. Zcela jednoznačně souhlasím s tím, že současný systém financování politických stran je zcestnej, nesmyslnej a pojďme klidně, nebo nech český parlament, že tam nejsem členem, ale pojďme pracovat na tom, aby se tohle to zrušilo, nemusím žádný problém. To si myslím, že je jedna z velkých zrůdností, jeho peníze za mandáty dostávat a podobně. By the way, za mandáty v Europarlamentu strany žádný peníze nedostávají. Jo, jen tak čistě mezi námi dostávají peníze za mandáty na krajích, v parlamentu se nám to ne za Evropský parlament. Takže s tím absolutně souhlas. Co se týká voleb ze spoda, dobrá, je to určitě experiment, je určitě báječný. Uvidíme, jak moc je na to ta společnost zralá. A pozor, v co se vám transformují ty sdružení, které budou navrhovat? Někdo ty kandidáty bude navrhovat, oni se sami navrhovat nebudou. A nebo možná ano, a pak to bude taky velmi zajímavý. Já neříkám, že je to dobře nebo špatně, že je dobře, stávající systém jsem neřekl, je špatně. Ale já zároveň nemám tu vaši úžasnou jistotu, že to, co říkáte, je samospasitelné. Já to nevím. Mě na škole učili pochybovat, takže omlouvám se, nejsem možná ten správný politik, ale pochybuju. Já to nevím, pro Boha. Jo? Já třeba vím, že dneska na vsi, kde žiju, prostě se to nevygenerovalo úplně dobře. A nemají to na svědomí politické strany. Takových případů bych mohl říct celou řadu. Mezi námi VVčka a podobně. Dneska to jste zmiňovali lidé, a podobně to při vší jistě, to se nezlobte, to není politická strana, to je podnikatelský projekt. Jo, jedno, to není bylo porušená strana a porušuju, kde co, jo. Takže to prostě tady skutečně tu debatu a tu diskuzi bychom museli víc zevrubně, abyste jistě zevrubně vedli, takže z toho, co si vzešlo, ale nechtějte po mně, a já to asi to ani nechcete, dvě věci. Abych na sebe teď jako Ježíš Kristus vzal vinu za všechny hříchy politiky, nevezmu, nemůžu, neudělám. Jo, není to pravda. Za druhý, nechtějte po mně, abych se vším souhlasil. Mám nějaké životní zkušenosti, vím, ale nesouhlasím se vším. Já si myslím, že musí existovat vždycky, ať už to bude politická strana nebo nějaké, říkejme tomu, volební demokratické sdružení občanů, nebo jak chcete, pro Boha, že musí existovat cosi, co vygeneruje ty kandidáty, že se nemůžou vylíhnout z ničeho. Jo, že to prostě takhle, jo, já nevím, jak. A druhá věc, nevěřím ani tomu, že je možný vygenerovat ty lidi úplně od spodu do funkcí. Dobrý starosta nemusí ještě nutně vždycky být dobrý senátor, poslanec nebo poslanec. Dobrý poslanec nemusí nutně být ještě dobrý starosta a místo starosta. Já si osobně myslím a jsem natolik nafoukaný, že to naprosto v klidu řeknu, že dělám práci u poslance dobře. A nebyl jsem dobrý místo starosta. Ne proto, co byste mi jako chtěl přišít, že jsem teda vrátil lidem nějaký rozpočty na sport, protože bylo potřeba šetřit, tam si jsem jistý v návrcí, to můžeme se někdy spolu sejít a můžeme se podívat, co se nám tady odehrálo. Ale protože jsem neuměl dobře v té době komunikovat s lidmi. Dobrý starosta musí jít do hospody, musí umět si s těma lidma promluvit, musí je znát osobně, musí znát jejich problémy, tohle já jsem neuměl, jako a neumím to ani, to umět nebudu, že říkám, já nikdy bych nebyl dobrý starosta. A proto říkám jednu věc, nejsem si jistý, jestli ten diskontinuitní postup je prostě ta cesta, jestli je možný vygenerovat do všech funkcí ty lidi úplně ze spodu, jestli se vám nestane to, že potom najednou budete mít člověka, který by třeba byl dobrý poslanec, nebo by byl dobrý ministr něčeho, ale vy ho nikdy nedostanete nahoru prostě proto, že on nikdy si netroufne se sahnout po nějaký funkci na komunální úrovni nebo na krajské úrovni, nebo ji nebude chtít dělat, nebo ji nebude umět dělat, nebo se ukáže, že jako starosta je blbec a neumí mluvit s nima v té hospodě a ty lidi řeknou, čert s tebou, tebe nechcem, a nikdy si nahoru nedostane. Jo, to je ta moje nejistota. Chcete odpověď jednou větou? Tady vám uzdravte mě z mé nejistoty. Tady je postup nějaký. Já než předám slovo panu Marečkovi, tak chci zase do